Ajela Šifridová. V prvním tréninku třetí, ve druhém tréninku první. V celkovém hodnocení sezóny v Luhanském Bansku. Ajela zažívá. A především v tom souboji s Vlhovou získává body za perfektní výsledky v Super G. Výkonnosti v těchto čivých disciplínách, to tak prostě někdy bývá. Šifridová jede fantastické. Byli tu na těch lyžích, ona prostě rovnováhou je opravdu na středu těch lyží a opravdu dokončil. Poce na první pozici, podívejte se na ten čas, Šifridová je první! Bravo. Mikaela Šifridová!